vás vítám u dalšího vlogu. Já jsem se rozhodla, že bych chtěla zase na nějaký vlog natočit, protože teď budou docela zajímavý dny, který bych vám chtěla natočit. Uvidím teda, jak to konkrétně vyjde, ale tak to uvidíme, no. Jinak venku je dneska krásný počasí. A já mám ale od rána bolesti takhle tady udásně. Já jsem na to koukala, mám tam nastavovaný zub a bojím se, abych nemusela jít se objednat k zubaři, protože opravdu to jako bolí, mám pocit, že to mám i nateklý. Opravdu vám doporučuju, abyste si čistili mezizubní prostory pravidelně. Já vím, že spoustu lidí to nedělá. Já to taky hodně flákám, ale potřebuju si zase najít nějaký svůj systém, protože opravdu pak vám to ty zuby vrátí a budete se sami divit, jaká je to bolest. Já se možná k tomu zubaři budu muset objednat, protože asi jinak to nepůjde. No, ale kromě toho, že jsem vám tady takhle chtěla říct něco málo o tom, že mě bolí zub, tak jsem vám chtěla ještě takhle ukázat tyhle ty sluchátka Galaxy Buds 2 od Samsungu. To jsou sluchátka, které jsou bezdrátové. Já je teď teda mám už uklizený, takže vám je neukážu, ale chtěla jsem vám ukázat takhle aspoň obal. Protože já jsem je dostala, dá se říct, od mamky. Ona, mamka, je jednou, myslím, že dostala k něčemu, nevím. A říkala, že to nějak jako nepotřebuje, že jí to nešlo nejdřív připojit, bylo to takový složitější, já jsem říkala, že si je nechám. Používal se mi teda zatím jenom párkrát, protože já mám MP3, kterou už mám teda hodně dlouho a k ní klasický drátový sluchátka, ale tohle je vážně super věc a jsem za to ráda, že mi je mamka takhle dala. Já se z těch vlasů jednoho dne zblázním. No, takže jsem vám je takhle chtěla ukázat. A teď vám teda půjdu ukázat, co mám na snídani a co mám do školky. Na snídani mám dneska teda trochu mysli a potom tenhle vanilkový jogurt Florian. Já teď jím jenom Floriany, mě to strašně chutná, všechny možný. A můžete tady vidět, že mám připravený už takhle jablíčka, já jsem si teda zase zakápla citronovou šťávu, aby mi úplně nezhnědly, takže to mám do práce, dneska mám odpolední. A potom tady ještě takhle mám připravený klasicky zase jogurt. Je tam teda smetanový bílý jogurt a lísko-oříškový Florian. Tady nahoře mám zase vločky a tady mám mysli. Takže to je takhle moje svačinka. No a já si to půjdu dát a tady jsem vám ještě takhle chtěla ukázat, já si teď přepisuju do ČSF, do databáze filmy, které jsem viděla, už jsem jich viděla asi skoro 400, což sama nechápu, ale viděla jsem jich hodně a tady teda si přepisuju teď rok 2021, takže si to jdu zadat postupně zase do tý databáze a půjdu si dát tady teda snídaní. Jinak já koukám teď na Jitušku, Jitule Cosmetic. Vážně vám ji doporučuju, je to holčina, která si prožila docela těžkou minulost a je strašně příjemná, takže vám ji doporučuju. Ona natáčí jak vlogy, tak i různý spotřebovance, i tak jsem ji jako objevila. Je přirozená a já mám takový lidi prostě nejradši, který natáčejí vlogy, který jsou ze života, nejsou nějak extra vyumělkovaný a jsou tam i třeba ty momenty, které lidi neradí ukazují takhle veřejně. Chtěla jsem vám ještě ukázat moji slavnou kytičku, můj lopatkovec. No, řeknu vám, že Kytky a já nejsme kamarádi, protože tady vidíte, že už je chudinka úplně jako mrtvá. A já prostě jako nevím, co s tím. Jestli tu kytičku mám teda zkoušet ještě oživit, anebo jestli prostě ji mám už vyhodit. Je to hrůza, protože vydržela mi asi necelý 3 týdny a to si myslím, že je na lopatkovec docela málo. Takže uvidíme, uvidíme, ale jako tady bohužel už je úplně suchá a mě to hrozně štve. Takže
budu přemýšlet, jestli ji vyhodím, nebo jestli si ji ještě nechám a pokusím ji nějak přivést k životu, protože momentálně je fakt zdechlá. No a já se vám ještě takhle chtěla ukázat, že mám krásný odkapávač. Já si nejsem jistá, jestli jsem vám to už ve vlogu neukazovala, jo. Ale myslím, že ne. Kupovala jsem ho teda ve Skontu a řeknu vám, že úplně tady sedí. Takže jestli máte malej byt, máte prostě problémy někde dávat nádobí umytý, aby vám to odkapalo, tak se mrkněte do Skonta, protože oni tam toho mají docela hodně a já jsem za to strašně vděčná, že jsem ho sehnala. No a moje novinka taková, kterou mám už asi teda měsíc, není to novinka, ale já jsem vám to neukazovala, je to, že mám i koš. Konečně mám svůj koš, nemusím tady vyhazovat pytle a nesmrdí mi to tady tolik, takže je to super. A tenhle je bezvadnej, nevím teď kolik je to litrů, myslím, že 60, nejsem si teď úplně jistá, jinak neřešte okolo to, já to musím umít, já to fakt jako nemila, takže to musím umít, ale je úplně perfektní a já jsem s ním hrozně spokojená. No a tady mám teda zásobičku zase takhle pití, tady mám od Tanji Ice Tea Green and Citrus, zelený čaj a citron. To mi kupoval kamarád, když jsme tady byli spolu a koukali jsme se na film, na Aladina. No a pak mi tady ještě takhle nechal tuhle tu Taniu jednu a to je teda broskev. A mě to chutná, jako když mám jednu za čas chuť na něco jiného než na vodu s citronem, tak si tohle ráda dám, nebo třeba pro návštěvy. A ještě jsem vám chtěla ukázat, jakou jsem od kamaráda dostala krásnou kočičku. Já jsem z ní úplně hotová, mně se strašně líbí. Má tady takhle ještě takovej náramek, dá se říci. A jmenuje se teda Jasmínka. Já jsem totiž říkala kamarádovi, aby pojmenoval tu kočičku. A my jsme se dívali na Aladina a tam byla samozřejmě Jasmína. Tak říkal, no tak co Jasmínka? A já jsem říkala, ježiš, to je hezký, tak dobře, tak se bude jmenovat Jasmínka. No, takže tohle je prosím pěkně Jasmínka. Teď mi tam zdobí moji postýlku a jsem z ní úplně nadšená, protože je krásná a já miluju prostě plešáky. Jasně, je mi 24, ale já prostě plešáky mám ráda, komu se to nelíbí a myslí si, že jsem divná, tak možná jsem, ale já se asi za to nestydím, protože každý máme rád něco a na něco máme úchylku a u mě jsou to bohužel plyšáci. Takže takhle jsem vám chtěla ukázat svoji kočičku. A taky bych vám ráda ukázala, co teď momentálně čtu. Čtu teda pořád Štěstí, má barvu levandule, čtu to už asi druhý týden. Je to od německé autorky, já jsem teda na straně 263, chybí mi ještě skoro 100 stránek, ale řeknu vám, že tohle je opravdu knížka, která je hodně oddychová. Nečekejte od toho, že byste jí hltali. Já teda ze začátku jsem jela jak fritka, jo, jako bavilo mě to hrozně moc, ale potom jako se to nějak odklonilo. Začalo se tam řešit něco trošku jiného než ten penzion v Provence a nevím, možná mě to trošku zklamává, já nevím úplně, uvidím, jaký to bude dál, ale je to takový hodně utahaný. Takže jsem zvědavá na druhý díl, což by mělo být Štěstí, že jako slunce. A doufám, že ten bude lepší, že nebude tak natahovaný. Tyhle knížky jsou jako fajny, jo. Ty obálky od Kosmopolisu úplně žeru, ale to bylo právě to, co mě hodně zaujalo, že se to odehrává v Provence a ta obálka, protože já miluju fialovou barvu. Takže uvidím, no, jak to bude dál, ale teď mám nějakou vlnu romantiky, pak bych teda chtěla si přečíst knížku, kterou vám teď taky ukážu. Další, co bych chtěla číst, tak je Paříž je vždycky dobrý nápad. Já jsem teď na ní hodně myslela, protože jsem si ji chtěla přečíst, jak teď jsem četla tady knížku Provence, tak jsem chtěla si přečíst tohle. A tohle by mělo být o hlavní hrdince, která chce změnit svůj život. A myslím, že jede do Paříže, kde se opět setkává se svými třemi
Bývalými? Teď si úplně nejsem jako jistá, ale ta knížka vypadá zase hodně dobře. 30letá Chelsea vyrazí do Irska, Francie, Itálie, aby nalezla samu sebe a lásku. Takže si myslím, že to bude prostě fajn, taková letní oddychovka a vzhledem k tomu, že už máme léto, tak si myslím, že je to super a že bych si měla přečíst něco spíš takového, než nějaké thrillery. Ty si zase nechám třeba na podzim. Tak jo, takže já vyrážím do práce. Chtěla jsem vám ještě takhle ukázat ty sluchátka. Máme takhle v takovémhle pouzdru. A pokud to otevřu, tak vám to ukážu. Teď mi to všechno vypadlo. Pokus číslo 2. Takhle vypadají ty sluchátka. Já jsem vám chtěla ukázat, abyste viděli, ono to vlastně takhle svítí zeleně, když jsou nabitý. Takže takhle to vypadá. No a já už si tady teda takhle vemu klíčky a knížku a budu vyrážet do práce. Potom, co přijdu domů, tak si jenom tady zbalím a pojedu za mamkou, protože já budu zítra ráno se kdo hlídat. Takže tak a já se vám pak asi odpoledne, ne, spíš večer, ozvu. Protože ve školce samozřejmě nemůžu nějak natáčet, takže vám dám pak vědět, jaký byl dnešní den. Tohle všechno se o Lemonade Mouse říká. Ahojky, já vám přeju krásný den. Dneska je úplně boží den, protože my půjdeme s rodinou a ještě s kamarádem na andílky za školu a já se na to strašně moc těším, protože když jsem byla menší, tak jsem chodila na základce s Verčou Spurnou do třídy a díky tomu jsme se dostali potom celá třída na muzikál, který jste už určitě mohli zaznamenat dávno, myslím, že premiéra byla v roce 2012, takže potom, co jsem zjistila, že bude film, tak jsem se na to strašně moc těšila. Já miluju muzikály a je to prostě úplně moje. Takže dneska se strašně moc těším, že to uvidím jako filmový zpracování a měla by tam hrát Eva Matějovská, Anneli Řehořová a Vojtěch Drahokoupil, takže si myslím, že to bude super. No a já vám pak ukážu možná nějaký krátký záběr, ono se tam samozřejmě nemůže natáčet, ale třeba aspoň něco málo vám tam z toho postnu. Tak jo, já teď teda se půjdu asi dívat na pokračování Backstreet Rocky, jsem u 8. dílu, dneska ráno jsem to rozkoukala, měla jsem na snídani ovesnou kaši a ségra už vedle kouká na LHŠ andělky za školou a ona to taky strašně žere, takže dneska si to fakt užijeme, já se na to hrozně moc těším, doufám, že mě to nesklame, miluju všechny ty písničky. Tak jo, takže já se vám pak zase někdy ozvu. Ahojky, já vás zdravím, přeju vám hezké dopoledne. Já teď vůbec nevím, kolik máme hodin, takže to vám neřeknu, ale já jsem se vám včera už nějak neozývala, protože co jsem přišla z kina, tak jsem byla úplně grogy a už se mi nic nechtělo, takže jsem ležela v posteli
a sledovala jsem různý videa, potom jsem si volala s kamarádem a jenom jsem si psala s pár lidma, takže jsem jako toho moc neudělala. No a bylo to naprosto super, byla to úžasná nostalgie. Já jsem si to hrozně moc oblíbila, užila jsem si to a těším se, až si pak ten film budu moct pustit, až bude normálně ke shlédnutí online, protože je to super film, mně se moc líbil, i když ty recenze na něj nejsou zase tak kladný. Lidi píšou, že to je klišé a že to mohlo být líp obsazené. Tak já si myslím, že je to super, jako, že to obsazení vybrali moc dobře. Vojta Drahokoupil hrál jako Šimona fakt skvěle. A ty písničky, prostě nostalgie pro mě, no. Takže tak, no a já teď jsem si připravila už snídani a asi vám ji ukážu. Není to nic extra, ale já tady potřebuju zpracovat pár věcí, takže já vám to ukážu. Na snídani mám dneska rohlík s pažitkovým máslem, krůtí prsní šunkou a tady mám pár kousků rajčátek. No a koukám se na letní kemp, což je muzikál. Já po včerejšku furt bych koukala na muzikály, takže tak, teď si ještě jeden stahuju, Život v Heinze to jmenuje. A ten má teda jako hodně dlouhou stopáž. Tady mám klasicky zase vodu s citronem. Venku je dneska naprosto nádherně, podle mě budou fakt jako dneska vedra. Takže uvidím, co budu podnikat. Byla jsem domluvená s kamarádem, že bychom se sešli a podívali se na Zpívej dvojku. Takže možná někam do stínu si sedneme a podíváme se na Zpívej dvojku. No. A co se týče kytky, tak jsem jí možná přelila, tady je to naprosto jako uschlý, já už ji prostě jako nechám teď být vlastním životem. Nechám ji teď třeba tak jako 2 dny, že ji nebudu zalívat a uvidím, jestli se vzpamatuje, pokud se nespamatuje, tak ji asi budu muset teda jako vyhodit, no. Tady je ten lupínek už taky takovej povadlej, no, takže uvidíme, uvidíme. No, takže já se teď půjdu podívat na ten film, který má asi hoďku a půl, dám si snídani a pak bych chtěla ještě vyrazit do Penny. Potřebuju koupit chleba, chci koupit rajčata, protože už nemám rajčata a ještě uvidíme, jestli něco koupím. Jinak já mám smetany už prošlý a nevím vůbec, co s nima mám dělat, protože já jsem si je chtěla jako koupit na to, abych si udělala smetanové těstoviny. Jenomže jak jim pořád jídlo ze školky, tak prostě jako jsem to nestihla, že jo? Takže nevím vůbec, co s tím budu dělat, ale musím to nějak vymyslet, jestli to třeba nedám pak mamce, jestli třeba s tím ona něco jako nezmůže, že bych jí to třeba i dneska přinesla, nevím. Ale je to hrozná škoda, možná, že jí to přinesu, protože u mě to tady leží, je to prošlý teprve asi den, takže si myslím, že ještě je to v pohodě, no. Takže tak, já si to jdu tady sníst. Moje plány jsou dneska fakt takový, že uvidím, ještě úplně nevím, potřebuju tady trošku uklidit. Zároveň i chci dočíst konečně knížku, kde mi chybí asi jenom už necelých 20 stránek. No a pak možná rozečtu další, no uvidím, ale dneska je teda strašný vedro. Takže to jsou moje plány. Já jsem zrovna teď přišla domů z Penny a chci vám zase ukázat takový menší nákup. Není to nic moc, ale řekla jsem si, že vám to ukážu. Vzala jsem si jedno avokádo, potom jsem si takhle vzala pár rajčátek. Chtěla jsem si vzít nějaký tabletky do záchodu, takže jsem si nakonec vzala tyhle Brev Color Active. Jsem zvědavá, jaký budou. Potom jsem si vzala tenhle kafe latte macchiato nápoj, 4 rohlíky. Potom jsem tam šla i pro selský jogurt do mých jogurtů, co mám do školky, takže jsem si vzala jeden selský jogurt. Potom jsem si vzala takhle chléb, Karlovu korunu,
No a poslední, co jsem si vzala, tak jsou takhle nektarinky. Je to opravdu jenom rychlý nákup, ale stejně jsem platila skoro 200, takže jako ono se to nezdá, no, ale to udělaly hlavně ty brev kuličky do záchodu, protože ty byly sice v akci, stály asi 60 korun, ale stejně. Všechno se teď neskutečně zdražuje, takže člověk si musí hodně dávat pozor, co si bude kupovat. A jinak já teď teda půjdu asi tady jako ledabyle uklízet. Ten film byl boží, hrozně moc se mi líbil, byl ve stylu High School Musical, jsou tam super písničky, které si asi i možná stáhnu do MP3. A řeknu vám, že se mi vůbec dneska nikam nechce. Myslela jsem, že půjdu s kamarádem ven, ale jako asi budu doma, budu vegetit, využiju toho, že mám volno a nikam nepůjdu. Protože je fakt vedro a nikam se mi nechce. Takže tak, já to jdu teď uklidit a pak se vám zase ozvu. Včera jsem se ještě stavovala po kinu v DMku a kupovala jsem si tam tenhle opalovací krém 50 Sundance. Je to teď nějaká řada, která je hodně vychvalovaná, tak jsem si řekla, že ji vyzkouším. A dejte mi vědět, jestli jste třeba tenhle opalovací krém používali. Já jsem prostě potřebovala jenom něco do školky, protože tam jsme většině na sluníčku venku, takže se nechci spálit. Já mám dneska na oběd tuhle tu polévku ze školky. Je to nějaký asi hovězí vývar. A je to moc dobré, ale ve školce vždycky máme dobré jídlo, takže to je super. No a u toho tady pouštím si různé letní písničky nebo prostě něco rytmického. No, teď tady mám třeba od Daddy Yankee písničku. No, takže tak a já si chci jít teď stáhnout nějaký písničky do MP3. Tohle moje hodně stará MP3, kterou už mám strašně let. Už ji mám poškrábanou, ale pořád mi slouží. Takže tam si chci jít nastahovat nějaký písničky letní, no, abych trošku oživila ten repertoár, co tam mám. Tak já už mám teda uklizeno, uklidila jsem celý byt, i jsem si dokonce očistila kartáč ve vysavači a mám v plánu pak si jít ještě číst, ale dneska opravdu nikam se mi nechce, jak je venku fakt jako horko, tak jsem ráda, že tu mám vedro jenom ráno a pak vlastně už je to takový lepší, je tu docela chládek, takže je to fajn. Ale dneska asi nic neplánuju. Myslela jsem, že se uvidím s kamarádem, ale nakonec asi ne, protože chci mít taky jeden den nějaký jako pro sebe, dá se říci, no. Takže tak, a až se bude zase třeba něco dít, tak se vám zase ozvu. No a jako druhý chod mám tyhle těstoviny s vepřovým masem. A je to na kari. Takže tak, já jsem trošku chutnala, přijde mi, že pro děti je to až moc pikantní, takže mi toho docela dost zůstalo a těším se na to, jaký to bude. Dobré ráno vám přeji. Máme skoro 7 hodin a já jsem dneska vstávala ve čtvrt na 7.
No a teď za chvíli si půjdu připravovat snídani. Dneska mám teda odpolední, protože jsem si to potřebovala vyměnit s kolegyní, jelikož mě čeká zítra jedna superová akce, kterou vám určitě natočím. A já se na to strašně moc těším, zítra vám povím víc. Každopádně vůbec nevím, co si dám dneska na snídani. Nemám moc hlad a včera jsem se večer ještě dávala bramburky. Nebojte, nesnědla jsem je všechny, ale dala jsem si je a pouštěla jsem si Camp Rock. To je pro mě taková nostalgie, protože já strašně miluju hudbu v muzikálech a to víte prostě, že já mám ráda muzikály, takže mám pocit, že tenhle víkend byl takovej hodně založený na muzikálech. Ale to mi vůbec nevadí, já ráda hledám nový a nový, akorát je škoda, že teda jich není mnohem víc, protože včera jsem si stahovala nějaký písničky a zjistila jsem, že zase tolik těch muzikálů není. No a do MP3 si chci ještě teď přidat nějakou hudbu, co jsem si včera stáhla, moc jí není, protože jsem včera spíš poslouchala. No a včera jsem jinak měla nějaký depky, takže jsem potom už nenatáčela, ale pak se to zase trošku zlepšilo, takže jsem byla za to ráda. No, tak já jdu vymyslet teď, co si dám na snídani a mám ještě hromadu času. Dokonce jsem přemýšlela, že bych měla už konečně dočíst tu knížku. Tak uvidím, kdy se k ní dostanu. No a dneska ve školce by mělo být asi 12 dětí. Z toho já bych měla 10 uspávat, takže mi držte palce, protože to bude asi náročný, zvlášť po víkendu. Oni vždycky po víkendu jsou takový trošku rozladěný, ale já je mám moc ráda, takže super. No a já teď teda jdu vymyslet, co si dám na snídani. Asi to bude něco zase sladkého, protože já prostě potřebuju cukr ráno. Já jsem na to nějak jako už zvykla, takže uvidím, co si dám. No, takže tak. A já se vám pak asi ozvu, až buď když budu mít připravenou snídani, a nebo až budu doma ze školky, protože odpolední většinou tak zhruba do těch 6, no. Na snídani jsem si udělala takhle wafle s marmeládou a do práce jsem si ještě připravila kafíčko. Ahojky, tak já vás zase zdravím, já jsem teď ve školce, musím být potichu, protože nahoře spinká 9 dětí, teda, jak se to veme, dvě mi teď se probudily, ale to nevadí, oni snad budou hodný. No a já jim jdu teď připravit svačinku a chtěla jsem vám zase ukázat, co mám pro ně dneska v plánu na svačinu. Dneska jim chci dát tohle pomazánkové máslo od Madety. Chtěla bych jim potom dát takhle Ejdam, který vůbec neznám, laktos, nevím. Tady je zbytek chleba a tady potom mám ještě jeden chleba, nějaký kladenský klas, chléb. No a tady potom mám připravený pro ně ještě rajčátka. Takže já jim to jdu připravit a jinak tady mám ještě jedno speciální takhle talířek, protože máme jednu holčičku, která má dietu. Takže tak.